Zdarec lidi, vítám vás u dalšího Ark Raiders. Dávka přímo do žíly, ty vole. Jdeme to, vole, spolu rozházat, vyzvut bod a nastolit, vole, rovnováhu. A viděl bych to na nějaké to Bridge City, ale přemýšlám, jestli Cold nebo Beach, můžem dát Cold. Když dostanu podržce, tak pak budu, ty vole, normálně. Jak to prostřídáme, uvidíme, jak se bude chtět, no. Nebo spíš, jak mě se bude chtět. A to, že mě se chce jako celkem na toto, jako tak uvidíme. Doufám, že začneme, ty vole, na začátku, nejlíp, jo. Hlavně ne, vole, 10 minut po startu hry. To by se mě vůbec kámo nejde. Pojď. Dej mi to. Tak, ukáž? No jo, ty kokos, ještě no jo, skřínka, sice bude mrtka úplná, no jasně, že ty hovna úplná. Ale počkej, ještě se kouknu tady, jestli se to vůbec vyplatí. Nevyplatí, jasně, to bylo nejzbytečnější vrácení, co jsem vůbec mohl udělat, vola. Ukáž, kde jsou vůbec? Já bych se šel motat někde tady. Tady by něco mohlo být. O, jo. Tak se mi to líbí. Kurva, vem to. Vem to, ty vola. Yes, beru, kámo. Dáme do šuta. Nechci být čurák, abych tady někoho hned rozstřílel. Jako to nechci. Mně by se to taky nelíbilo. No, doufám, že se mě to, ty vole, jakože nevymstí. Počkej, nebylo tady svůj idiot? Asi jo. To zdálo, že jsem někde tady viděl, já už mám, vole, halušky a všecko možná. Tak jdem. Jdem to tady občíhnout. Co pak to tu máme? Slyším koule. Chlapi, dejte si ty koule. Jo je. Ty pičo, udraj. Ty pičo. Hello bro, hello, don't shoot, hello. Jsem tady nasral toho srágoru, takže počkej, něco bylo. Chci, dej mi to. Beru. Ty pičo, to není dobré. Ty pičo, já bych se z toho pochcal, kdyby ten kousek kvůli mě dostal raketu od toho sráča. Torpédo, kokot. Počky? To není dobré, hopu. To asi není dobré. Krásně. Já nevím, jestli to kvičal na mě ten sráč nebo ne, hej. Jo, tady. Kousek tady, vole, beru. To se dobře prodává. Kousek tady, jo. Já doufám, že se mě to nevymstí a nevykmášeně ten čurák. Víš, já jsem ho mohl střískat jak piča. Já mám taky don't shoot. Ukaž? Do píči, on to vybral všecko. To je sráč. Úplně všecko vybral ten bastard. No jasně, tak vole. Aha, aspoň tak. To nastakujem, vole, za to jsou taky fajn prachy celkem, no. Teďko je to, co si bída, kámo. Jakože, hodně bída.
A tak aspoň XPčka, víš jak. Dáš, jak se to mele jako svině. Čo? Já bych ho jako... Ty pičo! Kouskovi se to evidentně moc nelíbí. Že to bylo někde tu. Ty pičo, hej. Já jsem si zavařil jak kokot. Šíleně jsem si zavařil. Je ten sráč. Heavy ammo si vemu, no? Tak ty kundo. No myslím, že mě nestihl, ne? Jako zaměřit, že by mě to mělo vyjít toto. Ne, vůbec neví, to je idiot. Pizza. Magore, vole. Tak počkej, a kam já teďko jo, tady je zipa, Ale to je až... Jo. Až je tam nějaké nebezpečí, nevidím nic. Tak jdem. A kdybych teď cápl, já bych se zechcal. Kdybych tady narazil na kouska, to bych taky, vole, jako se zlekl jak pičo. No, zahřejem se. A já nevím, co budu dělat. Akorát bych šel možná zas někde. Ty kokos, co to? To byl, vole, ten. Hello, bro. Hello. To znělo úplně jak Wolfpack, ty kokos. Jsou levý, ty kokos. To není dobré. Bude pálit ten idiot, nebo nebude, vole? Bude! Ty kokote. Ty pičo. Ty pičo. Umrdá? Crazy. Drám do piče zas. Ty pičo! Já, vole. Ty kokote.
Ty pičo, ta dostala jen mrdu jak piče, já nemám defik. Pičo. This is crazy! Čo? No po něm práší, hej. On dostane podržce, ten idiot. Najdu to vyžrat. No, to nevadí za ty přelamané hráty. Hello, hello! Pojď, pičo. To je kunda. Ty pičo, tak to počkaj, vole. Head home at the southern station. Ty vole. Táborka. Lidi už odcházela. Mám jeden bombardýr. Roztátý jsou taky. Jdeme se podívat. Jestli tam ten čurák náhodou nedošel. Ta zima, ty vole. Šílená, já se jdu ještě opřát a pak budu něco vymyslet. A ještě nevím co. Jakože nějaký profit z toho jako lehce byl. Ještě tady prolezu nějaké ty baráky okolo. Možná můžu jít sem. Ale Borka ho dobře rozpráskala, ty vole. Já jsem si nebyl jistý, jestli to byl ten cápek, co po nás střílel, víš, takže já jsem po něm nechtěl jakože, no, možná jsou idiot, jako, nesmím se s tím tak srat, prostě jsem ho měl odkráglovat, hajzla a jaké na piču. Jezdu. Sidu tady má. Tady horu. Je to sice vybrané. Hello, hello. Hey, don't shoot! Co
Co, bude to mrtka? Asi dobré. Ty vole, tady asi nic nebude, kámo, ne? Je to vybrané jako prasa. Jsem se lekl do piči. Hrozně jsem se teď posral. Nic, jdu do hajzlu. All right. No. Tady to bude určitě vybrané taky. Nebude? To je tady. A tady to zní. Magnet beru. Beru! Tě slyším někde tu svinu. Kulatou. Svině. Yes, kurva, není to tu vyčořené. No. Tak možná není, ale asi to tu evidentně stojí za úplné hovno. To je lepší trošku, no, bandáž se hodí. To je vlak, jo. Jo, hodinky, vole. O, čudlík. Aha, tady jsou někde dveři. Ale kde je to nevím, ty vole. Ještě nahlédnu tady. Tady je hovno. Mě zajímalo, kde jsou ty dveře spíš, vole. Prostovač beru. Další fabriky, proč ne? Nic. Tady by něco mohlo být, vole, nějaký šuplíček, co? Nebo ne? Obrázek, proč? Asi ne, no. Co tady takové hovno? Nic, asi jdu zpátky na střechu. Tady vlastně nic nebylo. Tady jsem bral, to nic. Tady náhodou nic. 12 minut. Mě zajímalo by nějak, kde jsou ty dveře. Ty pičo, to jsem si nevšiml, kurva, tak to beru, vole. 76 litrů, to je pěkný, to je hodně pěkný. To mám zmáčkla, ty vole. Nevím, vole. Tady třeba něco, s kterým jsem vlezl. Tady nic nebylo. Tady něco, no, nic. Kufr, let's go. No, to je lepší. Čo náboj nechci se zbavovat nábojů. Někoho slyším. Tak. Asi jdu na střechu a půjdu dál. Přeskočím to, kurva. Pičo, chyca, ty magore.
takto. A tady se dá vlastně, tady je trava. Nádhera. Parkour jak zmrt, kámo. Jo, počkej, tady to je. Počkej, chyť sám zmrde. Tak. Ukáž, co tu je. Burleta. Beru, kámo. To tady měl někdo jinak mlsnul držku, že si nevzal burletku. Proč, je? Smoke. Vezmu místo tohoto. Speaker. A. Ještě tady něco, whatever. An ARC orbiter is en route. The safe window is closing. You have 10 minutes to return to Speranza. I repeat, 10 minutes. Ty piče, taky vyžrané. Tak. No jo. Tak dobrá, tak beru místo tohoto. Toto, kurva, tam můžu vlastně. Toto vezmu. Tak. Nic, tady. Tak, asi dobrý, hele. Asi dobrý. Já jsem tady, no tak já jdu večer. Head home at the Old Town Hatch. Jak se piče dostanu dolů, vole. Ty pičo, to je čurák. Tak zavolaj to, ne, ty idiote. Tak, pičo, je to v suchu. To v suchu, jako v uchu. Tak, ty kokot. No jo, to je ty pičo. No jo. Tak to má prostě být, víš co, jakože. Je to tak, jak to je a tak to má prostě být, víš jak. Burletu, veru. Pak co ještě? Ukaž, kolik mám těchto chujovin. Dost plastů, dost železa. Ty vole, já mám bordel, kde byl. Železa mám taky celkem dost, ty vole, takže na to si vemu, toto. Jest, ty pičo. No jo, to si recykluju. Toto jebu, toto si odložím a zbytek jde asi do pryč. Senzory nechám, tebe pryč, pryč. A taky nepoužívám, no. Tak, ok, recycle, yes, thank you, tak. Protože mám v safe pocketu, ty vole. To jsem tam měl jako celou dobu, jo, takový svůj idiot. Tak. Tok. Já už nemám shield recharge, jo. Tak. To mám. Všecko OK, alright. Možná ještě ty vole. Tak, pro jistotu. Aha, já mám ještě jeden, to je dobrý. Tak, jdem dělat chujoviny.
Pojďte, co, toto vůbec nevím, co je. Cold Snap, asi jo, to mě fakt baví, to je moc pěkné. Ještě v tom sněhu jako to má koule, to má řív. To je úplně super. Tak pičo, jdeme na to, level, jo pičo, počkej. No, pozdě pičo. Do piči. To je hajzlo, já jsem si nechtěl dát skill point. Tak pojď brácho, začátek mapy. Hej, ten bombardíro krokodýlo, to je hrozný pičus, vole, to se mi vůbec nelíbí. No, 29. já jsem tady, ty kokot, zase samozřejmě někde zaseknu, jo, s tím počítám, jako, ale vůbec mi to nevadí. Ty piče, viděl jsi to? Oh, koule. Tam je ta píča, ale tak tu nestíhám. A jdu zrovna sem. Mám pičí snitch. Počkej, ne, já jsem tady jsem nechtěl, ale ukáž. Magnet, proč ne? Je tu něco, je tu hovno. Tady jsem chtěl. To je píča. To tady jako bude. Ty píčo, to nechci říct, že tady bude jenom obrázek, jo? Ty debile. To jako kvůli tomu to tady lezu? Tak beru toto. Si vemu radši ketla. No to za loot, aspoň XPčka, proč ne? Je tady je hovno, ty pičo. Baťužek? Pojď. Jo, beru. Tak, pojď. Kurva, ukaď, co to bylo. To bylo hodně blízko, ty vole. No, jednoho dončuta dáme. Pičo, to je. Tento práská kurevsky blízko, jakože vole. Hello. Ty pičo. Don't shoot! No. To možná budu mě být, že? Hello. Ukáž, to jsi tady to moc nenechal, brácho, kurva, ty zmrde. Ty jsi to vyžral úplně durch, ty srágoro.
Pojď, pičo. Hovna. Pojď, kurva. Jeden aspoň. Jeden do píči. Jeden. Aspoň jeden. Kurva. Jo. Tak, ty pičo, úspěšné, ještě vezmu toto. Teď mě někdo sekne, vole, kvůli tomu. A tak, zasloužil jsem si, já jsem pomáhal, kurva, na rozdíl od těch ostatních sráčků. Já jsem, kurva, pomohl. To jako není jenom tak. Chci si jít někde skovat, nebo chcípnu. Tady do mojí oblíbené chaloupky. Tak, to je paráda a já bych se šel ještě podívat. To je přes celou mapu. Tady bývá Bestčenrad. Spíš asi směr sem. A nebo prostě on takto tady drandil a odstřeloval mrtku. No, máš to, pičo. Čouza. To je za mrdník, ty pičo. Jde to? To bylo v baráku někde, hodně blízko. Tady? Down there. Tvořím se. Ty vole, na jednu stranu se mě to jako hodně líbí, že se prostě musí žít zehřát, víš, a takové, ale na druhou stranu je to pěkně otravné. Don't shoot! Hello. Ty vole, čumím, vole, že jako, no, před chvílou tady byla slyšet světlica v baráku, jo, že nejspíš si někdo někoho vzal bokem, nebo vole, někdo, počkej. Přiletí sem ten srát. No on se na někoho... Já jsem ho nasral a on po někom jde, vole. Ty pičo. Tak to se nepovedlo, já jsem teda číslo. O, co to je? Arc probe, over there. A to je bu, ještě se teda naposled zehřiju a budu se, vole, kouknout, asi teda směrem tady k tomu heču. Let's go to that location. Ale jako... Jsou si jistý, že už to prostě někdo vyžral, jako. Co to je? Kde ta piča? Teď jsem ho tu viděl. Jo, nejde vidět ta mrtka. Pičo, to udělalo jiný humbuk. A to je taky hodně dobré, ty vole, to asi... Jo, já si vyberu, kámo, vyberu toto a beru prostě toto. Teď po mně někdo stopro půjde. Hej, mohl by tam být nějaký blueprint, ty pičo. Ocenil bych jako. Nabídnul bych si jednoho blueprintíčka. Neříkám nic, kámo. Za chvíli začnu umrzat, vole.
Dobrá bída. Kde tady jako jsou krámy nějaké? No už chcípám. Kurva. A to nic, to nechci. Nic, musím se jít vlastně ohřát někam. Jako mohlo něco, no, bylo, tak spíš bych řekl bylo. Hello. Hey, Raider. Okay. Hledím, hej, to jsem si myslel, že po mně začne pálit, vole. No nejsou tady samý zmrdí, vole, fakt čumím, pičo, líbí se mě to, jakože ten... Jako jak si tady všichni pěkně drandí a... ne, tady mu nechci. Já to oběhnu radši. No, já to oběhnu. To chci. To chci, brácho, dej mi to. Hop. Tady asi nic, že? Počkej. To jsem sice... ale... Já slyším líbra, ty pičo. Nebo jdeme? Nedá se tady někde vylézt na střechu? Kurva. A možná jo. Čuplíčky neotevřené. A samé mrtky, no jo, ty pičo. To je lepší. To je lepší. Jo, tady už někdo byl, no. A já jsem to teda rozhodně nebyl. Tak jdu zpátky. Zajímá mě ten lípr, ty vole. On by mohl jít, ale pičo vidět. Počkej. Teď to vymyslím. Co je tady ten další sráč? Ty pičo. To není dobré. Já jsem myslel, že to vole tady třeba drandí lípr, víš, nebo takto. Ty pičo, on trefil to okno, ten čurák. Tak to běž do piče. Vyslal sráče. Aha. Myslíš, že to může zatočit až sem jako? To nemůže, ne? Haha, dobrá píča. Tak je v piči, vole, teď nemá oči ani uši. Tak co, brácho, jdeme ještě tam? Chci se mu vyhnout. A teďkom na někoho jiného kňůra. Budu po střeše, jestli to půjde tady má. Jo, spíš tady má. Tak to. Píchneme si, tak. Super. Ty pičo, já jsem se bál, že vole normálně po mně práší. Myslím, že to přeskočím. Možná z větší výšky, že? Ty kokot, úplně jak pán, pičo.
asi nepůjde, co? Nic? Nic, no. No. Tak asi půjdu ještě tam teda. Že jsou roztáty. Vypadá to, že jo. Jdem. Jdem. Tady. Tak. Počkej, kde je ta kokotina? Počkej, to je tady, ne? Jo, tady. No, já se bojím, že tam někdo bude. To je pičus, vole. Ty pičo jedno. Tak. Šikovný sráč. Samozřejmě, že... Samozřejmě, že luty dokáž nenechat tady aspoň někdo burletu zase, jak mohu ve zvyku nenechal. A tak jako... Ale třeba si nevšiml... Hej, to se nelíbí, toto mám rád, ty vole. Někdo chcíp? Tady... A... Ne. Bych jako, já nevím, jestli je dobrý nápad tady, víš, chodit hned na začátku. Protože tady podle mě o to je milé jak debil. Ale jako už se několikrát stalo, že prostě jsem tady došel až po jaké době a stejně to nebylo vylutěné, víš co? Takže volá... Slyším tady furt ty sračky okulétací. Si ještě odkrágluju, já sedu jako píper. Počkej, to je... jo. Je to něco zajímavého. To nemůžu brát, pičo? Co je největší hovno, co mám? Nic, já si nechám to tak. Připni, chundo. Já jsem se lekl, vole, že... možná jsem mohl ten poslední náboj vystřelit, ale to by bylo tak ono asi. Já se nemůžu ohřát furt. Je dobrý nápad zase skákat, vole. Jako teoreticky bych to mohl udělat takto. Jo, přesně tak jsem to mohl udělat, no. Jdem do chuja, tady už nic nevymyslím. To bylo někde dost blízko, to tam prásklo. Normálně se poživím. Poživím se jedním medmonkíčkem, jo. Šel bych Buddy City, ale... jo, já tohle bombardír Cermana. Jo, jasné, už chápu. Tak, toto nechám. Toto asi, ukáž, co z toho můžu mít. Recyclu, tu nepotřebuji. Ty pičo, 5 mechanical komponentů, to běž do řitě. Tak, toto nechám. Magnet možná jo. Senzory určitě. Ty vole, zase nalutěný, ty vole, ani jsem se nedělal, kolik jsem měl prachu, ale dost, asi kolem 80 si myslím, že tam bylo, ne? Tak. Výborný. Mečkýho.
Pičo, už nemám zase heavy náboje. To je sviňura. Takže, heavy, no i takto do konca. To je cajk. Výborné. Můžu craftit ty vole... nemůžu. Ne, nemám. Ale wolfpacky můžu už práskat, ty vole, to se mi hodí na wolfpacky vlastně. A tyto srance ještě lootit, co to půjde. No, vezmu si asi sebou třeba. Nebo vezmu 2 tyto. Tak. Jdeme na to, kurva. Ty vole, husk. Husk seru. Zimní mapa na Blue Gate. Na Blue Gate se asi moc nechce, ty vole, šel bych možná zase to Bully City, ale normálně. Budem to tam rozmrdat, brácho. Jak píče, nenecháme tam normálně cíhlu na cíhle. Tak co? Ale fakt ty vole čumím, že dneska ze všech her, co jsem hrál, že hrál jsem třeba, nevím, plácnu 10 her a z toho mě zabil jenom raz jako nějaký čurák, víš, jako, že jsem si práskal po Rocketeerovi Sfera, jak úplný chudák, Sfera. A vole, tady co si mela. A kousek mě přišel dozad a prostě mě vole odpráskal, vole. Je to jsou, tady to vůbec nepozná. A možná pozná, ty piče, dívaj. No, pojď hajzla. Beru. Ale jen potřebuju... Ještě, počkej. Ty piče, to chci. Tady ještě něco bylo, ne? Jo. Ty kokote, kazeta. Tak to jo. To jsem vybral. To bylo někde blízko. Ty vole, někdo práská wolfpacky. Ty pičo, to je mele jak debil. A to teď začalo. Pojď, bandáže zelená. What the fuck? Tak počkej, já půjdu vyhodit tady tu píčovinu. Na střechu, jestli se dá dostat. Počkej, já si vím, kde jsou. Nebo ne. Tak asi nevím kam. Ale co vím, že je tady úplná píča. Jako úplná fest, jako tady vole nic není. Ani tu prostě. Tam půl mast. Tam štrupe někde líbr, ne vole? Tam je.
Ty pičo, jsem možná neměl. Co to bylo? Co to bylo, ty pičo? Viděl jsem dobře? Hello, hello. Tak, žer ty pičo jedna. Že by už to lípra odmrdali? Já nevím, jestli se mi to zdálo, jestli jsem viděl dobře, normálně tady ten lípr vyskočil na ten most, ale já nevím, pičo. Kundo. Ha! Co jsi ty pičo myslela, vole, ty debile. Pavůčí, vole, kokote. To víš, že jo, vole. Haluba zestřelit nejde. Hornet. Musí být piči. No, děkuju. Toto jo, tak. Mě hrozně zajímá, co ten lípr, ty pičo. A počkej, já nevím, kam se mám dostat na druhou. To nepřeskočím, ne? To nemám kam, šance přeskočit prostě. Tady, vole, po autobusu, jo. Tady. Já furt nechápu, co se stalo s tím líprem, vole. Jakože by ho někdo Víš, že by ho někdo jakože sejmul a vole rozebral na kousky? Já nevím, kurva. Ale tady bych se šel podívat. Jen tak jako na kontrolu. Tady skákat nebudu, to fakt ne. Jo, po druhé už. To jsou taková piča. Někdo? Hello? No. Pičo, fakt jsou tady všichni úplně přátelští a teďkom ne, teď už chybilo jenom, aby dostal hetku, vole, ze zadu. Jakože zase, kdybych byl v nemocnici, tak tam to bude asi jiná řežba, jo. Byl bobcat, vole. Hey, don't shoot! Yeah. Hey there. To byl normálně, vole, bobcat, vole, asi. To slyším.
Don't shoot! Don't shoot! V nemocnici někdo nejspíš oblézá, jako. Dobré. Teď mě někdo tak vykropí z té nemocnice. Pojď, Sentinel, Firing Core, pojď. Ne. To možná asi. Jdem se podívat do nemocnice. Jak na to? Šuplík. Beru. Tak, díky. Hey, don't shoot! Hello. Ještě dáme jednoho dončuta pro jistotu. Tady nechci. No, to počkej. Hello. Počkej, tady ne. On to prolezl už ten čurák stejně. Jo, jasné. A je to všecko, já jsem zaspal, vole. Jsem pochcal, vole. Já zkusím opatrovníš tam jako kam lezu. Tak. Don't shoot! Počkej, to není probrané? To neříkaj, že to jsou dementi, ne? To není otevřené, kámo. Ty pičo. Co to bylo? Ukáž, to je... Jo, modré. Dobrá mela. Aha, tak tady už je to probrané, tak to jsem si moc myslel asi. Ale 80 litrů, to je pěkné, ty vole, jako... Ale víš co, třeba už někde neměl místo, tak mě tady třeba jako něco nechali. Nebo taky měl místa plnou píču. Tady? To nechci. Tu? Čo, izolepa. Co ještě můžu dělat, vole? Tak beru. Dráty nepotřebuji, těch mám plnou prdel. Tak. A i kože ty pičo vybrali. Zůsráči pičo. Ale, no jasně, že tady ty kokodek by se mi teďkom hodila kartička. Inception je taky jeden z těch medium ammo. Beru.
Asi hej. Kurva, mohli tu něco zapomnět ti zmrdit. Do piči. A tak jako aspoň XPčka, víš jak, ale... Do piči. Mě tady musel být bude jak piča, když jsem jenom ze 2 šuplíků našel, vole. Kreténi. Asi hej. No, tak to jsem si moc nepomohl, ty vole. Co dělá? Ta postavička šla furt dopředu, vole. Jako mohli tu ještě něco vynechat, víš co? Když jsem byl, nebo nebyl? Když jsem, já nevím. Mně to splývá teď, ne, nebyl. Dobrý. Tady už jsem byl. To se respawnuje, vole. Počkej. Tento sráč je... Počkej. Já nevím, bude to fungovat na tuto piču. Teď jsem mu zatopil na debil. Co dělá třeba? Toto bych chtěl vyzkoušet, co to dělá. Nic. Nevím, jestli se něho chce provokovat toho sráča, ale tak jako baví mě to. Ty pičo! Jsi v hajzlu. Baví mě to, škoda, že nemám kurva víc granátů sebou vzít, vole, do piče. To mě sere, vole.
Tak nic. Let's head home at the collapsed store hatch. To je tam, tím směrem, jo. To byl tady hned ten Randall. Don't shoot! Dáme jednoho dončuta. Jako můžu i tady má teoreticky zdrhnout. Ne, nemůžu, vole. Tak jdu tady má. Kde slyším ty mrtky? An arc window is Ah, en route. Clemente, máš The to safe pičo. window is closing. 10 minutes to get out of there. I repeat, 10 minutes. Tak jdu do piče. Čauky, mňauky, kurva. Je to v chalupě, kurva, je to tam. Ukáž, kolik máme. Ukáž teďkom. No jo, 75 litrů. Ty čo? XPček jak kokot. No jo. Tak, to by byl úspěšně poslední run. Máme 2 skill pointy, nevím, do čeho vůbec těba nad tím popřemýšlám. Teda mám určitě 2 skill pointy. Takže jich prásknu. Škoda, že toto nemám, no, ale tak co s tím. Izolepu možná nechám, toto asi taky. Toto jo. No a zbytek jde do prdele. Tak. No jo. Toto taky. Tak. No jo, ty 36 klacků. To je úplně nic. Tak jo lidi, pro dnešek je to všecko, díky za sledování a zdor!